Velký potlesk pro velkého zabijáka Slavka Kozykovského z Polska. Tady sotva chodí. Ale Slawomir Kozykowski. No uvidíme, jestli to bude mít vliv na jeho jízdu. Jo, prostě zatne zuby. Pošle to tam na největšího pána. Každopádně je z Polska, takže je to totální agor. To nebyl ani na show-upu, protože fakt nemohl chodit. Čekal jsem, že se to spíš rozleží, ale...
Tak, otázka.